Přípravy na Majáles to bylo letos velký téma, protože jsme trošku bojovali s počasím, ale myslím si, že jsme se s tím poprali, takže areál je skvěle nachystaný. Snažili jsme se, aby ten povrch nebyl podmočený, takže jsme hlídali, aby auta nejezdili na plochu a lidi můžou přijít úplně normálně v botách, bez holinek. Letos jsme rádi, že po letech zase přijdou Krištof, což je kapela, která vystoupí od 10 hodin, je to hlavní kapela večera. No a pak jsme sem přivezli spoustu mladých interpretů, jako je Marek Ztracený, Pavel Calta, Miraj. Na vedlejší scéně v Šimkových sadech vystoupí třeba Gaia Messiah, která se zpátky dala dokupy. Je to taková rokovější scéna, takže Horký Žeslíže, Dimitri a spousta dalších. Tady na stage C vystoupí spíš hip-hopový kapely, takže se můžete těšit třeba na Marpova Trouble Gang nebo Mike Spirita. Určitě víte, že dneska začíná mistrovství světa v hokeji. My hrajeme se Švédskem, no samozřejmě jsme nemohli neudělat to, že by nebylo možné se tady dívat na hokej, takže hokej na Majálesu bude, máme tady na to speciální letku, takže se ve 8 hodin můžete přijít podívat.